den. Tak jako, já jsem vám chtěla povyprávět, potom, chtěla jsem vám povyprávět o tom, jak jsem si jako chtěla já stát velkou obchodnicí s domama, jako si realitní kancelář jsem si chtěla říct. A prostě jako já mám základní vzdělání, ale to vůbec nevadí, protože jak já mám všeobecný přehled, protože prostě vím, že růžová vede a že prostě jako značky jsou lepší než lodičky, že jo. Takže jako já jsem si myslela, jako tohle mi prostě stačí, jo. Tak jsem si řekla, že koupím nějaký byt. Chtěla jsem koupit jako nejdřív byt v paneláku, měla jsem ušetřených 30 000, jako já jsem se musela hodně krotit, abych si nekoupila nový džíny. Jako nový džíny od Gucciho a já kvůli tomu bytu jsem si je nekoupila, jo. Tak jsem hledala na internetu nějaký byt za 30 000, jo. Tak jsem jako to našla, říkám 30, dobrý, tak jako to koupím. Prostě krásný byt, panelák, barandov, nádhera, všude louky, pole, prostě tam jako prostě solárko, to je prostě hrozně důležitý vedle solárka, že jo. A tak jsem si říkala, že to teda koupím. No tak jsem na to klikla, zavolala, jako mě říkali, jako jestli peníze dám cash nebo jako převedu, tak jsem jako cash samozřejmě, jako to prostě mám u sebe, víte co. Oni jako nejdřív jako vážně, já tam no vážně. No tak jako jsem mu to koupila a jako průster. Já prostě jsem se asi blbě přičetla ty nuly, vlastně jsem měla tu základku a tam bylo místo 30 000, 30 milionů. Takže jako jsem se malinko zadlužila, ale jako to prostě to nevadí, jako ze začátku kariéry prostě vždycky musíte nějaký peníze do toho dávat. Tak jsem jako ten byt splácela v 18 jsem ho koupila, splácela jsem ho asi do 35, jako mi je 32, jako jo, prostě není mi 35, je mi 32, zasekla jsem se na svým bodu, je mi 32, abyste to viděli. No, tak jsem moc platila, jako říkala jsem si, že ho prodám za 15 000 korun, protože za to jako jsem si řekla, že koupím nějaký velký dům v Enzo. Jako, tak jako jsem to prodala a jako oni mi ještě, jako oni mi řekli, že jako 15 000, jako to prostě je málo, tak mi ještě jako k tomu přidali nějakých 10. Tak jsem jela do Los Angeles, jo, prostě vyplácela jsem za letenky za všechno asi 150 000, tak jsem se musela zase půjčit, že jo, jsem se teďka nesplatila, jako já jsem prostě si nemohla uštět těch 150 000 a ten prstínek od Gucciho. No, jakož mě to nadávají, že utrácím pořád jenom na šminky a na Gucciho a prostě víš co, ale to prostě jako žádná image realitní makléřský cveku, jak se řekne, nemůže být špatná, no, tak jako jsem jela Los Angeles. A jako tam jsem zjistila, že nemám ani na kolo, tak jako jsem jako šla do Las Vegas, abych se koupila do nějakého kasína, jo. Tak jsem tam hodila tu backu a vyhrála jsem asi 50 000 korun v kasínu. A jako jelikož prostě to bylo hodně peněz, tak jsem si řekla, že koupím statek v Čechách, prostě jižní Čechy, nádherná příroda. Koupila jsem to, teda jako prodala jsem to, jsem taky blbá, protože já si z těch mokrých džínů ještě mi trochu studí prdelku. Prostě jsem to prodala za 50 000, kurva, prodala nebo koupila, když si nepamatuju. Počkejte. Koupila jsem za 50 000 statek v jižních Čechách. A prostě chtěla jsem ho nabídnout za 1 000 000. Ale oni mi řekli, takový, jak tam jako kontrolujou takhle jako ty stavby, jak kontrolují, jak jsou v pořádku, jako nevíte, jak se tomu říká. Statik, ano, statik, no já jsem blbá, úplně vypatlaná, no, tak jako jsem si řekla, že prostě, oni mi prostě řekli, že to je jako v blbém stavu a že za 1 000 000 mi to nekoupí ani stará bačkora, že jo. A stará bačkora samozřejmě nemůže nic koupit, ale prostě mi to nechtěla, protože prostě jako vypadaly hrozně blbě, jako se na tom, že mají vejšku, že jo. No a tak mi prostě řekli, že to neprodám za 1 000 000, tak jsem to prodala za 500 000 nějakým lidem. A ty mi řekli, že mají 2 letenky do Hongkongu. A jestli nechci jet s nima, že vypadám jako milý, takový malý kluk, prostě krásné, víš co. Jsem si říkala, jo, když prděl, naučit se čínsky, jako já už měla ty slovíčka, tak jsem si říkala, kurva, proč bych se nedomluvila, že jo. Prostě mi saranky, kolembo a to prostě znamená jako miluju, že ošupky mě do prdele. A to je prostě jedno. Jako s tím se, jako říkala jsem si, že s tím se tam domluvit. Tak jsme jeli do Hongkongu a když jsem si řekla, že už jsem ten realitní makléř, nebo makléř, takže koupím byt v Hongkongu, jako. A oni mě upozorňovali, že to stojí asi tak 20 milionů korun, jeden malinký byt, jo. Jsem říkala, jo, to v pohodě to nějak ukecám, prostě. No tak jsem se za tím Číňankem a řekla jsem mu sarangej kolami kolako a on mi řekl, za kolik? A já říkám, za kolik ten dům? No tak třeba za 50 000, ne? Tak jako on řekl, dobře, tak za 50 000, tak jsem jako byla úplně šťastná, že prostě koupím byt v Hongkongu za 50 000, ale on to byl hotel. Teraz mě do toho
špatně mluví, jo, takový stejnostný. Začal do toho bytu, tam mě svázal, pošukal mě takovým způsobem, jak mě ještě nikdo nepošukal. Veliko. A hodil na mě 50 000 korun a odešel. Jsem říkala, jako co? On to blbě pochopil. A já jsem to pochopila tak, jako, že prostě za 50 000 od něj koupím ten byt. A on to pochopil tak, když jsem mu řekla, milouče, ošukej mě do prdele, tak prostě jako si myslel, že jsem děvka a že prostě jako jsem za 50 000. Takže jsem podívala do svého kundou, do Čech, 50 000 cena, a už jsem si říkala, že na to sedu, protože se nedomluvím ani v té Číně. Celka stovítka, tak jsem si prostě řekla, že na to sedu a že půjdu zpátky do modelingu, no. Takže jako to jsem vám prostě povyprávěla můj příběh o tom, jak jsem byla brutálně znásilněná. Takovýhle klackem. A víte, co má teď? Mario, co parta? Musím ho třeba jen prostě napojit, až ani nevím, co to je, jak já ho nenechám, aby sáhnu na moje výstavní prsa. Takže ho kojím tím způsobem, že mu leju plnotučný mlíko, moc krásný, jo. Ale jako on zatím žije dobře, jo, malinko jako má průjem a malinko zleje, ale jako jinak je v pořádku Číňa, prostě vypadá jako větší děvka čínská. Hele, já fakt musím jít, jo. Ne, slyšíte to, ne, no tak, ahoj.